Několik desítek betlémů, které vyráběli žáci z základní školy Slovácka, je nyní k vidění v suterénu kostela svatého Václava. A to přes celé svátky až do 6. ledna. Základní škola Slovácka připravila na tento vánoční čas krásnou výstavu betlémů. Prozraďte nám, kolik betlémů tady je a jak jsou vůbec staré. Tak, je tady asi 70 betlémů. Většina betlémů je z letošních adventních dílniček žáků naší školy, jak z prvního, tak z druhého stupně, a jenom několik málo betlémů archivních, které vyrobili žáci v předchozích ročnících, a jsou tak krásné, že kolegyně výtvarnice říkala, byla by škoda je neukázat, nebo aspoň je děti třeba vystřihovaly, ale většina betlémů je teda letošní výroba. Jakou máte vůbec zkušenost s tím tvořením těch betlémů? Dělají to děti rády? Tak to by vám asi dělá víc kolegyně z výtvarné výchovy. Na prvním stupni určitě na to děti reagují pozitivněji, protože si promítají i ten příběh narození Ježíška a je jim to bližší. Děti na druhém stupni už mají rádi takové abstraktnější témata, ale zapojili se také zvlášť děti z výtvarného kroužku Mazáčo, který vede kolegyně magistra Malinová, tak ti se do toho zapojili s velkou aktivitou, nadšením. Takže i oni přispěli. Máte tady nějakého favorita? Tak ty betlémy jsou tak krásné a když je něco krásné, protože to vyrobili prvňáčci a není to dokonalé, tak pro mě je to stejně půvabné, jako pak téměř dokonalý betlém z 8. třídy, takže nemůžu žádným dětem ukřivdit, abych řekla, tady tenhle je nejkrásnější. Myslím, že nejkrásnější je ten, který děti dělají s nadšením a s radostí. Dokdy vůbec bude tato výstava přístupná? Tak ten betlém obecně tady v prostorách v suterénu Břeclavského kostela bývá otevřený vždycky o vánočních svátcích, jak jsou ty hlavní svátky 25. a 26. prosince na nový rok 6. ledna. Bude to i letos. Kromě toho každý den téměř je mše a vždycky půl hodiny přede mší. Ale protože je tady ta výstava, tak ještě speciálně chceme, aby každý den ode 3 do 4 hodin tady bylo otevřeno, vlastně od Štědrého dne až do Tří králů. Tak myslím, že i na Silvestra, takže lidé z Břeclavy jsou srdečně zváni, můžou vzít děti, můžou se podívat, potěšit, nadechnout se vánoční atmosféry.